tahle výstava je speciální, protože ukazuje Iva jinak než jako excelentního linoredce, ale o tom později jistě pohovoří paní Martina Vítková, která je kurátorkou výstavy. Já bych tady chtěl především poděkovat všem, kteří nám velmi pomohli s touhle výstavou. Především Ivovým rodičům, kteří zapůjčili řadu předmětů, které jsou zde vystavené, paní Ivě Libiakové, Ivově partnerce, a všem přátelům a kamarádům, které tady nemůžu jmenovat, oni vědí sami, známe se většinou navzájem. Tahle výstava samozřejmě vznikla i díky podpoře Ministerstva kultury, statutárního města Pardubice i Pardubického kraje. Takže bych při této příležitosti taky chtěl pozdravit a poděkovat panu náměstku Romanu Linkovi. A taky bych chtěl pozdravit paní senátorku Miloši Horskou, protože máme to potěšení, že patří mezi několik málo zdejších politiků, kteří navštěvují naši galerii, a my si toho vážíme. My děkujeme, že si to vážíme. A protože tady je ještě jeden takový skrytý exemplář, takový maskot, který není od Iva, ale s Ivem souvisí, a počalo nám ho muzeum, tak bych chtěl pozdravit a poděkovat panu řediteli Libánkovi. A já bych teďka předal slovo Martině Vítkové, aby něco řekla k tomu, co tady máme. Dobrý den, i já vás tady srdečně vítám na zahájení výstavy Ivo Křena, který bohužel už dnes s námi být nemůže, ale můžeme dnes ocenit 60 způsobů, 60 tváří, jak se on jako umělec projevoval. Asi se nebudu mýlit, když řeknu, že všichni ho znáte, přišli jste kvůli němu i v tomhle sichravém počasí. A tak je vlastně fajn připomenout, že existují lidi, kteří propojují další lidi, a to dokonce, i když už tady mezi náma nejsou, že to je vlastně člověk, křižovatka. A možná kdekdo z vás má doma nějakou jeho práci, některé jsme si zapůjčili, některé zůstaly v domácnostech, a tak myslím, že tohle je výstava tak trochu i vás všech jako sběratelů. A sběratelé jsou velmi důležití pro současné umění, nebo vůbec pro jakékoliv umění, takže jsem moc ráda. Je to velký plus Pardubic, že když už někdo má rád umění a rád s ním žije, tak s ním žije opravdu intenzivně, a důkazem toho je, že existuje i tahleta výstavní prostora takhle v podzemí. My jsme znali Iva Křena, který měl před dvěma dny narozeniny, 60. jako grafika excelentního, který získal neskutečné množství cen za techniku linoritu, a také jako hedonistu a jako kurátora sbírky skla. Ale to jsou věci, které tady vlastně moc neuvidíte. Uvidíte tady právě všechny ty ostatní věci, které byly trošku v pozadí a mohli je znát právě jenom lidi, kteří znali Iva Křena osobně. A tak tady můžeme ocenit jeho nejenom tu seriózní tvář, kterou ukazoval světu, ale taky tu tvář, která byla neobyčejně hravá, která měla v sobě takový jako dadaistický impuls, někdy trochu surreální, hravý, který se tady projevuje v řadě a v řadě artefaktů. Možná pro vás budou překvapením jeho, a pro mě byly teda, když jsem vlastně začala připravovat tuhle výstavu, jeho architektury, jeho objekty, které vypadají jako nějaký imaginární sídliště, taky jsou spojeny se sklem. Znala jsem už nějaké grafické listy, protože co vlastně můžu k Ivu Křenovi říct, bylo, že když studoval, a studoval tady na gymnáziu, potom krátce na chemicko-technologické fakultě, což zřejmě byl pro něj určitě jako úkrok stranou, a tak se octl na pedagogické fakultě v Hradci Králové, kde studoval český jazyk a výtvarnou výchovu. A taky samozřejmě studoval na, tehdy se tomu říkalo Lidová škola umění, že pro něj vždycky byly důležití pedagogové. A to je taky hrozně pozitivní zjištění, že takový otisk mohou lidé, kteří zasvětí život učení jiných lidí, zanechat. A ať už to byly manželé Zahradníkovi, se kterými se setkal na, dnes bychom řekli, Zušce v Polabinách, nebo Eva Jebavá, která nám zapůjčila hodně
artefaktu, anebo taky zde přítomný Vít Bouček, který je, od něhož máme zapůjčené část diplomky, kterou u něj Bokřen dělal, a to byla ta slavná Holanova ilustrace k Holanově Noci s Hamletem. To jsou vlastně takové nejexpresivnější věci. Ale my jsme se, jak jsem řekla, už moc nesoustředili na ty klasické známé věci, které právě třeba Vít Bouček prezentoval na několika výstavách, a nejen on. Já mám zvlášť paměti výstavu, kde se propojil s jinými slavnými grafiky Ivo Křen, a to bylo vlastně s cihlářem, pěkarem a kovaříkem, myslím, že jich bylo celkem 5. A tak my jsme se nesoustředili na ty známé věci, které jsou vidět a jsou pro ně dobré, ty bílé prostory. Takže jsou tady jeho ranější grafiky, kde byly ještě trochu jako dekadentní, tak jako rozervaný, taková ta mladistvá povaha je v nich vidět. Ale jsou tady vidět i jeho práce, kdy byl občasným performerem. Možná to bylo díky jeho spolužití tady v té pardubické tom společenství, právě třeba s fotografem Štěpánem Bartošem, a nebo i s jinými, jsou v té zadní části, jsou jeho performance. Je tam dokonce i ta performance z Přelouče, kdy přirovnal Přelouč, doufám, že se nikdo neurazí, ke Kocourkovu, protože vytahoval toho, tu krávu na střechu té věže. No, přesně tak. Je tam taky jeho účinkování v reklamě, což má na svědomí vlastně jeden z příznivců naší galerie, Pavel Černý. Petr Černý, promiňte. Potom jsou tam i performance, které se odehrávaly v jeho budoucím působišti, což byl tehdy ještě ne úplně postavený, dostavěný, doopravený teda zámek, muzeum, kdy vlastně pozoval Štěpánu Bartošovi v takových jakoby pytlících. A já bych se ho tím pádem ráda zeptala, co to vlastně mělo znamenat, ta performance. No, byla to taková rezistence, izolace, ten zámek padal ze všech stran, to bylo někdy v roce 85-86, teď nevím. No a tak, a všude tam byly igelity, obalový materiál, no tak jsem tam Iva jednu slečnu zabalil do igeliťáku a oni, jim se to líbilo a prostě začali hrát hru. Byla to, co dneska se studuje na AVU, tak to tenkrát bychom dělali na dvorku bez nějakých vysokých znešených myšlenek prostě. Tak jsem si říkal, že vlastně Ivo předběh, nebo my jsme předběhli dobu asi o 30 let, tak v tomto směru. No. V Česku teda ne, že se dělalo jistě po světě takových věcí hodně. Určitě tím píšeme nějakou další kapitolu ke zkoumání 80. let a rezistence proti tehdy už trochu možná skomírajícímu, ale přesto ještě dost nepříjemnému systému. Mě osobně jako nejvíc pobavily ty kresby, které byly často vystavovány právě na Zušce v Polabinách, protože Ivo Křen tam zrealizoval 2 výstavy Ivo Křen dětem a tam zúročil svoji postavu prakocoura Barnabáše a malého psa, takže tam ty kresby v zadní části, ty mi přijdou jako neskutečně vtipné a musím říct, že jsem ráda, že je tady můžeme mít a že můžeme vlastně zachovat budoucí zkoumání, které nepochybně přijde, protože takhle významná, nebojím se říct, renesanční osobnost si to zaslouží. A vlastně mě hrozně překvapilo, že tam jedna z těch jeho figur, který si sebou nesl od gymnázia, byl právě malý pes. Já jsem ho zpočátku chtěla spojit se zdejšími slavnými starými psy, ale oni si tehdy ještě tak neříkali. Takže musíme říct, že prostě Pardubice jsou město starých i malých psů. A možná tak bude nazvána celá ta generace 80. let malí psy. A možná, že se to prostě ujme. Uvidíme. A samozřejmě je tu i řada šperků, který zapůjčili dámy zde přítomné, který uvidíte v takové boční části, v takové jakoby kapličce. A je tady pár linoritů, krezeb, máme tady různé nalezené věci, které možná ani Ivo Křen nikdy nemínil vystavovat, přesto si myslím, že k obrazu jeho osobnosti patří. Totiž náš letošní rok, celý ten program výstavní se jmenuje Nálezy.
Takže on vlastně patří jakoby jedním z těch nálezů a my samozřejmě nacházíme často věci, které se nestratily. Ale, ale prostě o kterých jenom nějak jako nevíme, nebo jsme je jenom mírně pozapomněli. Takže doufám, že vám tahle ta výstava potěší. Určitě jste tady objevili i ty slavné automatické boží mlýny, což byla jedna z jeho koláží, která nepochybně dělala radost spoustě lidem, protože ta situace se mlýny byla pro Pardubice dlouho ožehavá a teprve až v současnosti se to zřejmě vyřešilo. A já vlastně bych na závěr vás chtěla požádat, jestli bychom neudělali dohromady takovou malou performance. A poctě i vy. Jestli byste každý, kdo chcete, si nevzal slovo a řekl nějakou jednu hezkou věc nebo nějakou vzpomínku, která s Ivem, Pardubicemi a s uměním souvisí. Jestli máte něco takového, co byste chtěli vlastně říct a dodat, co by mohlo být bez toho zapomenuto? Třeba pane Vůčku. Jste na mě tak koukáte, to určitě tady už jo, víte. No, tak jenom to hodně stručně. Neznám nikoho z výtvarníků, ale i z kunsthistoriků a lidí, kteří se kolem umění nějakým způsobem točí. Neznám nikoho, kdo by si udělal výstavu svých vlastních prací, sám by si to ověsil, sám by si to napsal, sám by si napsal tady text do katalogu, sám by si udělal grafickou úpravu a sám by si to nechal vytisknout. Skutečně, já ho znám, protože když jsem něco psal, tak jsem Ivošovi to dával přečíst a můžu vám říct, že byl hrozně kritický. Nikdy jsem ani z dálky se nepřiblížil jeho kvalitám. On byl výborný jaksi stylista, češtinář. Takže to je všechno. No, vlastně Herman Línek tady není jenom jako představitel samosprávy, ale vlastně přítel, dá se říct, že znali jste si přece dlouho. Tak my jsme vrstevníci, čím je ta 60. z doby, jak jeho dva dny by zdobila taky. Ale musím říct, že naše vztahy vlastně jsou, přestože byl spolužák ve třídě mý manželky na gymnáziu, tak my jsme vlastně se pořádně poznali, když jsem se odstnul po roce 2000 na kraji v vedení a on se pro mě stal takovou osobní spojkou na zámku v Pardubici. A pak i v muzeu. Takže my jsme spolu opravdu takhle, jakoby, když to řeknu, takový arbitr vkusu a já jsem hrozně hrdý, že náš region prostě jeho osobě je hrozná škoda, že prostě už tvořit nemůže, že už nic nepřibíde. A jak mě to zasáhlo před těma dvěma rokama, tak že prostě rodí muštíře takovýho typu a věřím, že prostě to není poslední případ, že prostě ten region má potenci a on to byl krásným dokladem. A vážím si toho, že když prostě jsem potřeboval, protože ta má kancelář taky fungovala jako kulisa, chodili tam návštěvy, velvyslanci a tak dále, tak vlastně on vždycky vybíral, co si z těch sbírek muzea jako mám dát do ty vitriny za sebou, aby ten švýcarský velvyslanec koukal, jak spadla mu brada, jak to tady máme dobrý. Takže tomhle tomu si myslím, že byl nenahraditelný a vlastně to, co tam udělal naposled před dvěma lety, jak tam je do tečka a už to nějak neměníme, protože prostě tak to prostě je a vykouzí mě úsměv, protože kdykoliv jdu takhle domů, nebo jsem jel na kolemku a přišel, tak jsme se zakecali a on byl takový zdravě, říkal pan Vůček, jako nejen kritický, jako jízlivě, příjemně humorný. No, on byl jízlivý někdy dost. No, no, no. Jako politik to nemůžu říct tak úplně, ale jako vždycky jsme jako probrali věci kriticky, ale usmívali jsme se při tom, tak to bylo důležité. On panu Lukešovi navrhoval logo biliárového spolku, to Komolín. Co by nám k tomu něco řekl? Navrhnul logo, ano, ne spolku, ale tamhle můžete vidět, škoda, že není Štěpáne celý teda. Protože jsem ti, a Petr ti ho posílal, takže to je škoda, protože tam je i vtipný, že v tom názvu to jsou, já nevím, jestli víte, jaký parekonečníkový koule, tam je vlastně vidíte červená, žlutá s tečkou a bez tečky a to tam má i v tom názvu, který tam není, teda neuvidíte, protože Štěpán ho tam nedal. A tak to je moc jako povedený, no, že on dělal takové věci, já jsem ho tenkrát o to
požádal a myslel jsem si, že jako takovou blbost dělat nebude nějaký logo, že jo. On se toho chopil okamžitě a měl to, ne úplně rychle, to on nad tím přemýšlel teda. To nechtěl vypláknout vlastně nic, že jo. Třeba tady panu Petráňovi navrhoval nábytek, že ano. Nábytek a taky jsme spolu namalovali obraz jeden. Dnes ráno a vyhodila mě manželka i s obrazem ráno, jsem přišel domů. A to Madonna s prasátkem Wu. Tak to jsme si měli půjčit. Ono těch příhod je daleko víc, ale oni jsou opravdu, většina z nich se nedá snad ani veřejně publikovat. Teď už je. A já myslím, že jedna příhoda je právě nakreslená tam vzadu. A tam je, a to je konec té příhody a to je namalovaný, to se děje, to, co tam je namalovaný, tak to se dělo asi o 6:30 ráno, kdy jsme šli z tvořivýho jakoby večera a zajímavý na tom je, že já už jsem bydlel v té době někde úplně jinde a vracel jsem se do domova, kde jsem nebydlel 7 let, jo. Jsem se vracel na Drážko, když jsem tam nebydlel, no. Někdo další reči. Třeba Věra Procházková byla kolegyně Iva Křena. No, já jsem ho měla přebrat se ráda. Měla jsem ráda jeho texty k obrázku. Mm-hmm. A i ty filmy jsem měla ráda. Mimo ty hlavní věci. Mm-hmm. Prožili jsme tam politický takový jaro. Jakoby. Mm-hmm. To byl vlastně zima, že? Ale hodně jsme si rozuměli. Moc ho lituju. A určitě musíme požádat i Evu Jebovou, jeho paní učitelku. No, já jsem nebyla úplně jeho paní učitelka, ale nevím ještě, co jste vybrali z té sekce. Skoro všecko. Malého psa, pro malého psa. Tak jenom bych asi řekla, on to byl takový rodinný přítel, když byly děti malé. Katka ta ho nějak jako nezaujala, ale její bratr Vojta tak ho inspiroval k té sérii kreseb o malém psovi. A tomu malému psovi letos bude 41 roku. Tak to asi je všechno. Bylo to příjemný. Já jsem ještě slyšela tu historku, jak vyráběl ty dudlíky z toho pichlavýho. No, jsem nenašla, ty jsem si nějak jako uklidila, uložila. To měla i Katka teda, ten dudlíček. Výchovný dudlík Barnabášu, no, kocoura Barnabáše. A byl vyrobený z plodu, a myslím, je to durman, nebo takový plod ostnatej. Tam byl teda kolečko, tady se to můžu demonstrovat, tak to bylo teda z papírové, tam výchovný Barnabášův dudlíček a ty mám někde doma, no. A ty jste mě nenašli. A nenašla jsem je, oni už nějak moc dlouho je, jsem je nepoužívala. Tak nikdy si je nepoužívala. No, teď je to umění. Tak třeba. Vážení přátelé, je nás tady hodně a aby se ta výstava prohlídla, tak si vás dovolím některé tež pozvat nahoru, kde malinké pouštění a nějaká sklenička. A chci vám poděkovat. A ještě bych chtěl poděkovat, děkoval jsem těm, kteří nám zapůjčovali věci. A ještě chci poděkovat těm, kteří nám pomohli s výstavou, což jsou společnosti Transformázně Bodaneč a společnost Optika Čivice. A speciální poděkování paní Haně Prokopové, která mnohé zprostředkovala, mnohé zařídila a která nám jaksi trvale projevuje svoji přízeň. Takže veliký kompliment a díky. No a bavte se tady, korzujte a případně se ptejte. Děkujem. Já přeci jenom jsem si vzpomněla ještě asi dvě věty. V zadní místnosti jsou takové tečky na stole a to je vzorník tomu, jak si vlastně právě ty linority, takový, který tu skoro nejsou, jak si je vlastně vytvářel, jak si pamatoval ty barvy. To si myslím, že je zajímavý, že to asi nikdo z nás předtím neviděl, že si vlastně takovýhle vzorníky vytvářel. A pak je tam jedna nedokončená grafika
ale ona vypadá strašně dokončeně a my jsme ji teda dodělali do takový koláže z pozůstatky, z fragmenty z jeho linoritu, z těch matric, to znamená z těch skutečně vyrytých lin, co po nich zůstane, když se vyrije každá teda ta barva, takže to poslední je taková jakoby koláž nedokončená, to je závěr výstavy. Ale teď už prosím, hezký večer.